Dobrý den. Skvělý, je tam manželka, bude cálovat. APS-C snímač, na to těším. Takže nevím, se dobrý, já se na to furt těším na všechno. Čau, já vás vítám u tohle videa, ve kterém bych vám chtěl vysvětlit, co mě vlastně vedlo k tomu, že jsem změnil svůj kompletně fotografický systém a to, proč jsem vlastně odešel od Sony z full frame snímače k Fujifilmu na kropový snímač. Vím, že to spoustu lidí zajímá, tak proto jsem vám chtěl tady sesmolit pár myšlenek, které mě k tomu vlastně vedly. A vy všichni, nebo ne všichni, ale lidi, co mě sledují, tak asi ví, že já mám rád technologie, vždycky mě ty věci jako zajímaly. Dřív jsem určitě to vnímal, já jsem byl takový ten jako latest, greatest, prostě jsem potřeboval mít všechno jako nejnovější, nejlepší. A posledních 5 let jsem vlastně fotil se Sony, začínal jsem tenkrát s A9 a postupně jsem přišel na A1, což byl v podstatě dokonalej technologický foťák, se kterým prostě byla v úzovkách radost pracovat. Prostě za mě tu práci vždycky odvedl naprosto perfektně. Já jsem vždycky říkal, tenhle foťák je prostě nástroj, je to můj pracovní, taková jako lopata, která za mě udělá prostě všechno, kdykoliv a můžu se na něj 100% spolehnout. A to vlastně bylo jako super. A já si na to ani jako nemůžu stěžovat, že ta práce s tím byla vlastně jako moc jednoduchá. Na druhou stranu postupem času jsem zjistil, že mě chybí trošičku taková ta radost z focení. Já když jsem koupil tenkrát ty A9, tak tam, když jsem to držel v ruce, tak to byl vlastně jako strašně chytrý počítač, ale ergonomicky to nebylo úplně ono. Ta A1 tyhle věci poměrně docela vylepšila, bylo jako hrozně fajn to držet, hrozně se s tím hezky pracovalo, ale pak jsem postupem času zjistil, že vlastně na jakýkoliv moje projekty, jakýkoliv moje focení, ty foťáky zůstaly ležet prostě v bagu a nikdy jsem je nevyndal. Byl to pro mě vždycky spojený Sony rovná se práce. A to je vlastně super, není na tom rozhodně nic špatného, já proti tomu systému vůbec nic nemám. A samozřejmě potom skončila svatební sezóna, která je pro mě takový čas, kdy můžu začít přemýšlet nad kravinama a když se nudím, tak vymýšlím nejrůznější věci. A zjistil jsem, že jsem už i s postupem času trošku pochopil, že dobrá fotka, v úzovkách dobrá fotka neznamená jenom to prostě vyfotit něco na plnou díru a aby to byl prostě vyfocený objekt před čímsi rozmazaným. Je to samozřejmě hezký, ale zjistil jsem, že vlastně fotky a fotografy, které já sleduju a jejich práci obdivuju a baví mě, tak vlastně většina těch fotek má prostě nějakou hloubku, nějaký děj, nějaký kontext, nějaký storytelling a to mě vlastně hrozně vždycky fascinovalo. A postupem času, už i se Sony dokonce jsem si koupil svůj první zoom a zjistil jsem, že prostě můžu fotit i na f2 nebo f2.8 a je to vlastně úplně v pohodě, pokud se s tím pracuje tak, jak by se mělo a tak, jak mě vyhovuje. Takže už tohle to pro mě nebyla taková překážka a já jsem si vlastně loni, už je to rok, co jsem si koupil jako na komerční práci, jsem si koupil středoformát od Fuji GFX 100S a to je úplně jiná písnička, nicméně mě hrozně bavilo, jak se s tím pracuje a co z toho foťáku leze. Já samozřejmě ve Fuji komunitě znám spoustu lidí, mám tam spoustu kamarádů a každý, koho znám, vždycky mluvil o Fuji barvách. Je to nějaký takový jako faktor, který jsem slyšel jako neustále. A u toho GFX mě bavilo, že ty soubory, které z toho lezly, vlastně vypadaly hrozně dobře už tak, jaký byly. Takže jsem začal experimentovat v hlavě s tím, že bych si to chtěl vyzkoušet a chtěl bych vidět, jaký to je, protože za ty roky se to samozřejmě všechny technologie se neustále vyvíjejí a zajímalo mě, kam se vlastně Fuji posunulo. Já jsem původně myslel, že si dokonce bych mohl fotit jenom, v úzovkách jenom s tou háčkovou řadou, která má jako větší grip a je to hodně podobný vlastně i těm větším bezzrcadlovkám. Ale dostal jsem na test první vlastně klasický XT5 a řekl jsem si, že to vyzkouším a zjistil jsem, že je tam hnedka několik věcí, které mě na tom foťáku začalo hrozně bavit. A ten první důvod nebo ten první faktor, který vlastně mě baví asi jako nejvíc na tom a taky ho slyším neustále od všech lidí, kteří fotí prostě z Fuji, tak je to nějaký faktor zábavy, fun faktor. Je to prostě ten foťák, nebo spousta lidí říká, že s tím foťákem je radost pracovat, radost fotit. A ty vole, jako něco na tom je, protože já jsem měl foťák nastavený na prioritu slony, používal jsem automatický ISO a jediný, co jsem řešil, byla vlastně kompenzace expozice a
vlastně jsem se mohl víc soustředit na tu fotku, což bylo, myslím si, jako fajn a naprosto v pořádku, ale po nějaký době mě to vlastně začalo vnitřně hrozně štvát, protože ta práce s tím byla, když to řeknu v úvozovkách, opravdu hrozně jednoduchá. Já jsem mohl stát s někým na baru, mohl jsem se prostě na svatbě bavit se s někým, mít v ruce drink a v druhé ruce jsem mohl mít prostě A1, kde jsem si zamknul nějakého člověka, kterého jsem chtěl sledovat a stačilo jenom prostě to tlačítko držet a ten foťák ho pořád držel a všechno to vlastně dělalo za mě, což je to super, na práci je to fajn, ale možná s přibývajícím věkem jsem zjistil, že prostě já z toho prostě chci mít nějakou radost z toho focení. A chci mít nějaký pocit, že pro tu fotku taky jako něco vlastně udělám, protože ty všechny voliče, který tady máte, tak mě prostě jakoby v podstatě pobízejí a nabádají mě k tomu, abych je používal. A samozřejmě tyhle ty automatické priority cleny a podobně, jako já to budu používat dál, ale za těch několik focení, který jsem s tím měl, tak jsem zjistil, že mě hrozně bavilo s tím prostě kroutit. A nějaký kreativní proces, který prostě v té fotografii si myslím je neustále potřeba, aby to člověk mohl dělat. Já fotím vlastně 13 let a pořád mě to baví, ale zjistil jsem, že já chci, aby mě to možná bavilo maličko víc, než to bylo poslední dobou. Takže to, že prostě nad něčím přemýšlím a chci tam vymyslet něco zajímavého, ať už pomocí nějakých technických prvků jako část, clona, cokoliv, tak vlastně tady můžu tímhletím a to kroucení je prostě opravdu zábavný. Takže ten fun faktor byl vlastně pro mě asi jako nejdůležitější prvek, protože jak jsem říkal, Fuji barvy, ta věc je, myslím, že napříč fotografickým spektrem známá. Každý tenhle ten pojem už někdy slyšel a prostě ten základ, který mi z toho foťáku leze, je prostě jako super. Já když jsem si ty foťáky zkoušel, tak pro mě bylo důležitý, že já jsem vlastně nechtěl žádným přechodem na jakýkoliv systém jsem nechtěl přijít o to, jako co doteďka mám, abych prostě mohl být schopen odevzdat vždycky 100% práci, kterou chci a kterou vím, že musím udělat. Takže to samozřejmě nechtěl jsem si nikdy v ničem pohoršit, ale za tu dobu, co jsem to testoval, já jsem to měl doma asi měsíc, odfotil jsem s tím jako několik focení a zjistil jsem, že ten rozdíl toho velkého a malého čipu je pro mě upřímně minimální. Já jako v těch výsledných fotkách, kdyby mi někdo ukázal, jestli to je focený na full frame nebo je to na APS-Cčko, já jsem to tam upřímně tolik neviděl a myslím si, že tenhle ten jako pojem, že prostě s crop senzorem nemůže full time profesionální fotograf pracovat, je s prominutím blbost, protože, jak jsem říkal, já po světě znám a sleduju spoustu fotografů, který dělají úplně úžasnou práci a na ty věci fotěj. Takže já jsem si to sám chtěl vyzkoušet. Samozřejmě zjistil jsem, že se to opravdu hodně posunulo, protože ta další věc, která mě na tom začala nebo hrozně se mi líbila, jsou vlastně ty objektivy. Já mám teďka nějakou tu novou řadu, já jsem si koupil vlastně 18, 23, 33, což vlastně teďka se musí přepočítávat, jo, protože dřív jsem nepřepočítával, takže nějaká 28, 35, 50 a ty objektivy jsou super, jsou malý, lehký, super ostrý a ten bokeh, já v tom opravdu jako nevidím nějaký pro mě limitující faktor, v čem bych si jako reálně nějak pohoršil. Já si myslím, že kolikrát to řešíme víc my jako fotografové a tomu klientovi je to úplně u zadku, když to řeknu fakt hrozně jednoduše. A opravdu mě to v ničem nelimitovalo. A jak jsem říkal, kdyby mi to někdo ukázal, já bych ten rozdíl vůbec nikde nepoznal. Takže jsem zjistil po tom měsíci testování, že vlastně se s tím fotit úplně dá naprosto v pohodě. A je to pro mě úplně, nechci říct dostačující, ale je to pro mě naopak hrozně zábavný to používat. Další věcí, která se mě na tom líbila, byl ten design těch foťáků. Skoro každý, kdo není fotograf, tak vždycky, když viděl nějaký starý filmový foťák nebo nějakou prostě lejku nebo cokoliv. Já si pamatuju, když jsem ještě fotil tenkrát s Nikonem se zrcadlovkou, já jsem měl takový to Nikon DF, vlastně, což byl vlastně taková ta imitace toho retro foťáku a všude na každý svatbě to vzbuzovalo pozornost a každému se to líbilo a vždycky přišel nějaký starý pán a říkal, co to máte za hezký foťák. A tohle ty Fuji mají vlastně pro mě to stejný. Samozřejmě design a co se komu líbí je hodně subjektivní věc, nicméně mně se ten design hrozně líbí. Já jsem si na to pořídil vlastně ještě ten trochu zvětšený grip s nějakým L-platem jako ochranu ze spoda
aby to držení bylo, ta ergonomie byla ještě o něco lepší a je to prostě krásný stroj a mně se to hrozně líbí a k tomu se samozřejmě váže ta váha a celková ergonomie toho focení. Já jsem teďka poprvé fotil, protože ty foťáky mám ty svoje, ty moje mi přišly vlastně až minulý týden a teď jsem s tím poprvé fotil akci, měl jsem prostě ty svoje klasické popruhy na každém rameni jeden a ten rozdíl v té váze oproti malým, v úzovkách malý bezzrcadlovce, který jsem měl, tak je teda obrovský. Je to hrozně vtipný, vůbec jsem nevěděl, že mám něco na ramenou, takže tohle jsou věci, které prostě hrály velkou roli v tom, že prostě i profesionální fotograf může fotit na kropový snímač. Ten rozdíl je opravdu jenom pro nás a pro ty klienty, ty to tam opravdu jako já si myslím, že nevidí. Takže důležitý je, co každému vyhovuje a na co chce fotit a co mu sedí. A o tom to vlastně celý je, celá ta hra, kterou tady hrajeme, jenom o to, aby prostě nás to taky bavilo, ale zároveň jsme mohli odevzdat tu práci. Takže tohle jsou hlavní důvody, který mě vedly k tomu, proč jsem si vlastně pořídil Fujiny a možná ještě zmíním jeden, když jsem vlastně začal se koukat tady na to, co bych vlastně chtěl a co bych mohl mít, tak pro spoustu lidí může být zajímavý faktor i jako cena versus ten výkon, který tam je, protože já jsem byl zvyklý prostě, že jakýkoliv nový tělo prostě mě bude stát 100-200 tisíc, objektiv mě bude stát 50-60 a tady najednou ty ceny jsou úplně jiný, samozřejmě je to jiná technologie, menší optika, všechno, ale ta cena v tomto segmentu je poněkud odlišná a pro spoustu lidí to může být taky vlastně docela zajímavý. Takže samozřejmě tímhletím přechodem, který já jsem teďka udělal a musím říct, že z té A1 já jsem byl opravdu jako rozmlsanej v tom, že prostě ten foťák za mě mohl udělat úplně všechno. Vím, že si samozřejmě svým způsobem pohorším v nějakých jako prvkách, ať už je to nějaký tracking, to sledování prostě těch objektů. V tomhletom samozřejmě ty foťáky jsou některý dál a jak jsem říkal, já tady pro to budu muset někdy a pro každou tu fotku někdy budu muset udělat trošku víc, ale já se na to vlastně těším a já chci, abych prostě tam měl během toho focení něco, co prostě mě láká nad tím přemýšlet, nepracovat jako automatický stroj a chci prostě pro tu fotku něco udělat. Jedna z věcí, která mě možná ze začátku jako strašila nejvíc, protože já tenkrát, když jsem přecházel na Sony, tak já jsem vlastně všude a doteďka to na každém workshopu jsem vyprávěl lidem, že mě hrozně baví, proto jsem tenkrát bral ty A9, potažmo A1, že byla ta tichá závěrka, ta elektronická závěrka, která vlastně mě dovolila najednou po zrcadlovkách fotit naprosto tiše, bez ohledu na jaký jsou podmínky, jaký je osvětlení. Protože samozřejmě dneska už ty elektronické závěrky má většina foťáků, ale některé foťáky tam pořád mají nějaký limit v tom, že při určitém osvětlení nemůžete se úplně spolehnout na tu elektronickou závěrku. To, ať už 9 nebo 1, prostě tenhle problém neměli. Proto já jsem vlastně fotil na svatbě na tichou závěrku celý den. Samozřejmě byly chvíle, kdy to bylo naprosto geniální, ať jsou obřady, ale byly chvíle, kdy to těm lidem mohlo přijít trošku divný. Já jsem v tom samozřejmě nechal trošku vykoupat, což mě tak jakoby bavilo. Takže tohle jsem se bál opravdu hodně. A potom, co jsem si ty Fujiny zkoušel, tak samozřejmě taky má tu elektronickou závěrku, ale vím, že se na ní nebudu moc spolehnout vždycky přesně pod nějakým ledkovým osvětlením někde v kostele. Takže jsem zjistil, že budu muset asi používat mechanickou závěrku, která ale je tady prostě strašně zábavná. Mně ten zvuk, už to není jako na zrcadlovce, kdy mě to opravdu vadilo a spoustu momentů by to opravdu mohlo vyrušit, nějakou intimitu té chvilky, ať už je to obřad nebo prostě něco specifického na svatbě, tak ta závěrka, která je tady, ta mechanická, a nevím, jestli to bude slyšet, asi ne. Je prostě strašně sexy, mě to hrozně baví a ten zvuk je prostě hrozně dobrý a myslím si, že rozhodně nedostanu se do toho, že bych na té svatbě někoho tím rušil nebo z těch momentů, který prostě jsou opravdu intimní, takže že bych je nějakým způsobem narušil. Takže i tato věc vlastně jsem zjistil, že pro mě už není takovej problém a jak jsem říkal, kromě toho ostření, kromě tichý závěrky, možná samozřejmě nějaká horší focení při špatném světle, nějaký jakoby ISO tam může být
nějaký slabší, ale to jsou všechno věci, které jsou hrozně jako, jsou to nějaký papírový údaje, který prostě budou řešit lidi ve facebookových skupinách a budou vám říkat, jako, že tady to ISO prostě je lepší než ISO na tomhle foťáku a já samozřejmě vycházím z toho, že já ty věci chci používat a já je používám a zjistil jsem, že při tom používání mě tohle opravdu nějak jako nelimituje. Takže vím, že s těma foťákama odevzdám svoji práci ve stejné kvalitě, jako jsem odevzdal předtím a myslím si, že si u toho zároveň užiju i víc legrace. Takže tohle jsem já a moje důvody, které mě vedly k tomu, že jsem přešel na Fujifilm a já se na tu kapitolu opravdu těším. A vy všichni si foťte na co chcete a co vám dělá radost. Já si myslím, že opravdu je úplně jedno, jaký foťák používáte, protože jde o tu vaši práci a nějakou radost z práce. A já prostě z té práce chci mít radost. To je celý vlastně asi. Kdo by si o tom chtěl popovídat možná trošku víc, tak teďka v tuhle chvíli akorát jsem pustil ven další, už vlastně 9. svůj sharing workshop, vlastně 3denní akci, která teďka se koná vlastně od 12. do 15. května. Je to zase na živili a já tam budu mít od Fujifilmu techniku, kterou si budete moct všichni vyzkoušet a sami si to budete moct zkusit, jak to na vás působí a jak se s tím pracuje. Zároveň tam během těch několika dní si myslím potkáte spoustu nových kámošů a ta komunita je opravdu v naší branži hrozně důležitá, takže uvidíme se na sharingu a těším se. Čau.